strana O, prázdný kruh, cvičení 4. Přečteme si zadání. Napiš větší, menší, rovná se. Tak o co tady jde? Porovnávám čísla, které je větší, menší a píši znamenko. Větší, menší, rovná se. U znamenka nezapomínám zobáček otevřít na tu stranu, kde je číslo, které znázorňuje nebo vyjadřuje větší počet. Tohle to zvládnete asi, ale my si nejdříve trošku započítáme a procvičíme. Co tady máme dělat, Matýsku? Aha, máme zde číslo 3 a krabici na levé a na pravé straně. Do levé krabice budeme dávat knihy, na kterých je příklad, jejíž výsledek bude menší než 3 na pravou stranu, do pravé krabice, budeme dávat knihy, jejíž výsledek je větší než tři. Tak, dvě a dvě. Čtyři, že jo? Tak to je víc než tři. Šup, mm -hmm, to tam spadlo. Tři a dvě. To je pět, ale já to přece jenom zkusím dát sem. Mm -mm, sem mi nepatří. Ne, ne, to je větší než tři už je to tady. Tak, já řeknu příklad, vy ho rychleji spočítejte než já a potom to uklidíme do krabice. Jedna a tři, čtyři, větší než tři. Tři bez dvou, jedna, to je menší než tři. Jedna a jedna, dvě, to je menší než tři. Pět bez čtyř, jedna, to je menší. Čtyři bez dvou, 2, to je menší, 5 bez 3, 2, to je menší než 3, 2 bez 1, 1, to je menší než 3, 4 a 1, 5, to je větší. Takže paráda. Tak, tady jsme si natrénovali porovnávání větší-menší, rovná se tam nebylo žádné, takže dejte se do cvičení 4 a všechno pěkně porovnejte a správně napište znaménka.